V Euronova Group věříme, že pokrok můžeme budovat ohleduplně a že lze kráčet kupředu a přitom ctít tradice. Chceme lepší svět pro ty, kteří ho pomáhali budovat, ale i pro ty, kteří se do něj vstoupit teprve chystají. Proto se každoročně angažujeme v desítkách projektů, které pomáhají vytvářet lepší a inkluzivnější svět. Tohle je jeden z nich. Totem je mezigenerační a dobrovolnické centrum, které v Plzni funguje od roku 1999. Naše hlavní klientela jsou v tuto chvíli seniori, kterých k nám chodí více než 1000. Kromě seniorů se od začátku věnujeme aktivizaci dětí z rodin, které jsou nějakým způsobem sociálně vyloučené. Podporujeme je zejména v dobrovolnických programech, kdy dětem poskytujeme mentora, který je provází v ročním programu. V tuto chvíli tímto způsobem pomáháme 80 rodinám v Plzni a okolí a v tuto chvíli do projektu po celém Plzeňském kraji vysíláme 560 dobrovolníků, kteří pomáhají v desítkách organizací. Díky tomu, že působíme už 25 let v Plzni, tak jsme měli příležitost spustit sérii oslav, kdy jsme zorganizovali během celého roku spoustu akcí a na to, abychom tady ty akce mohli dostat do veřejného prostoru, tak s tím nám pomáhá spoustu partnerů a jedním z nich a velmi významným je právě Euronova, kdy jsme formou bannerové reklamy, billboardové reklamy, článků a sdílením našich akcí prostřednictvím televize ZAK mohli dostat tyto akce mezi lidi a za to jim moc děkujeme. Mezigenerační centrum Totem již 25 let přináší radost do života seniorům, dětem i rodinám z Plzně a okolí. Děkujeme, že můžeme být součástí tohoto výjimečného projektu. Euronova Group. Tvoříme svět kolem nás.